něco říct. No počkej, já se trošku bojím. Ne, ty jsi nás tady teďka třikrát skipnul s kamarádkou a ona teďka odešla. Asi se mi nelíbila. Ne, já si dělám srandu, ježíš, to je pouze takovej jakoby jo. joke na úvod. A kde je ta kámoška, ona šla čůrat? Ne, sprchovat se. Sprchovat, jo? Já se taky myju pravidelně. Každou neděli. Hele, proto takže lepší každou neděli, nežli vůbec. Máš bankovní účet? Mám bankovní účet. Dobře, já tě nechci poprat, neboj se, ale poslouchej mě. Mám tady na tabuli napsaný takhle slova. Jo? Ty cupeš dobrýho? Neutop se. Máš dobrou vodu, jdeme napít tvojí vody. Prosím. No počkej, ty sádku přece nemůžu pít, ne? Musíme to otevřít a nalejme to do pusy. No a vylej to. Ne, to je dobrý. Dělej, polej si to notebook. To by mě asi rodiče nepochválili. By tu vyskla to volal. Budeš mít jednu minutu, budeš mít pět pokusů na to, jo? Když vyhraješ, máš stovku. Když nevyhraješ, máš hovno. Easy rovnice, hele. Pět pokusů máš. Atomová bomba? Jak? Co jsi mi sekla? Čau, kolegyně! Jdeš já za mnou? Fakt, ty jsi úplně lekla, tyjo, schovat, hele, tyjo. No, jo, já myslím, že jde vychovatelka. Vychovatelka? Ty jsi v družině? Ne, na intru jsme. Jo, na intru, já jsem si, že jste v družině, holky. Jde o peníze, vyhraje 100 korun, když to uhádne. Tak to je hustý, jo. To je jako, že to má zítra nastavačenou na intru, zítra má. Pojď, hady, ještě máš 4. 4 pokusy máš, jo? Atomová bomba to není. Já třeba asi vím, ale tak. Andrej Babiš. Víte co, běžte žít. Běžte žít. Já jsem dneska druhý člověk a jsem 2 kila minus. Jak jsi to uvádla? No nevím, tak mě to napadlo. Miluješ ho? Já se k němu modlím. Ty, počkej, jakože na kolena nebo? Pej, Andrej, a on, jo, pojď pořádně, tyjo. Víš můj Instagram? Vím tvůj Instagram. Tam, hoď mi tam číslo účtu, mi tam hoď do toho, máš to, vyhrála si, pojď mi to do zpráv, číslo účtu, dneska ti to ještě pošlu. Že ty určitě seš ve Babišova, že jsi to viděla, tyjo, hej, jsi úplně Babišovka. Ne, mně se líbí jeho syn, ale jinak... Jo, líbí jo. Ten frajer. Takže seš, máš teď, jako, jak jsi tomu říká, máš ten, jak jsi tomu říká? Crash. Máš crash. No, rozhodně. Tyjo, ty jsi takhle večer udělala pracně copánek? No jo, je to tak. Tyjo, a proč? Ty jsi určitě věděla, že kořen bude na omegle, tak jestli udělám copánek, ale mi to trošku slyšelo. No jasně, jo, já jsem to tušila, no. Že jo, jsi to úplně vycítila, kámoška tebe řvala, tyjo, hej! Josefino, kořen na omegle, stávej! Dělej z té vany! Jsi Josefina, ne? Nejsem Josefina, ale... Ajo, škodu, tak. Tak vem hlavu a přibliž jí blíž na kameru trochu. To nedopadne dobře. Trošku přibliž, lehce, vem šišku a přibliž... Takhle? Ne, víc hlavičku, takhle úplně. Přibliž to? Víc. Bum, ne, počkej. Ty budeš Aneta. Skoro. Andrea! Aničko, notár, nedělej si ze mě srandu. Taky ne, jo. Duš se mi říká. A duš? No. Tak to je Adéla, ne? No. Co mi neříkal? Ne. Čau. Vykul co nejvíc v oči to jde, vykul je. Jo. Ty jo, by si mal dát kulečník s těma očima. Kluci, jak to jde? Píšu si s jedním. Píšeš, jo? No. Aha. A jak to vypadá? No, vypadá to tak, že bychom šli ven. Jo, takhle? A první raníčko bude? První? No. Premiéra bude? Premiéra, no. A píšete si, je to jako horký, jako hoří to? Hodně. Fakt jo. Je to hodně horký, jo? No úplně, ne fakt, ale fakt je to úplně... Voláme si už. Jo. No. A píšete si přes ICQ nebo přes co si píšete? Přes Instagram. Aha. Ale tady je pohojí na střed s tím a tím prvním tulipánem. Tam hromy, blesky, domy budou lítat, skleničky budou padat, jo.
ty brďo. Ale prostě, hlavně se dávej pozor, nezapomeň na to přísloví. Stačí kapka a bude taťka, jo? Opatrně na to. Neboj, táta si mě hlídá moc dobře. Táta si mě hlídá, když bude s tím, tak ti táta se nepohlídá. A postáte si už srdíčka. Už si postáte i fotky nějaký. No, ne, hlavně ne, úchylný. Ježiš, jsem poslala švába určitě, ježišima. Ne, Ježíš Maria, to ne, fotky, normální, obličeje. Jo. Neboj, fakt ne. Já se nebojím, já se, to je vaše věc, já si dělám jenom srandu, to je samozřejmě jenom na vás, to je. Jako dáváš tomu šance, jako feeluješ to, dáváš tomu jako šance? No. Dávám tomu šance, no, ale... A jak už si dlouho píšete? Nějak... No, 2 týdny. Oh, tak to ještě vlažný. Když vyhraješ, a.k.a. uhádný slovo tady na tabuli, pošlu ti 100. Jo. Když to neuhádneš, dostaneš hovno. Ale to nevadí, prostě si zasoutěžíme. Dobře. Jo? Hele, budeš mít 1 minutu na to a budeš mít pouze 5 odpovědí. 5 pokusů budeš mít. Město. Je to slovo prostě, neřekni, co to je. Ježišmarja, já nevím. Zkus. Mně nic nenapadá na F. Na F, cokoliv, zkoušej. Filip. Není, 4 pokusy. Ne. Frýdek. Ani Frýdek, 3 pokusy. Já nevím. Je to slovo, může být cokoliv. Je to slovo, neříkej jména, může to být cokoliv jinýho. Tak Ježiš, je špatně. Nevím. 2 pokusy ještě. Ona nějaký slovo na F? Jo. A věc. Jak? Věc, jinak nějaké F. No uvidí, co to bude. Zkuš, 2 pokusy. Já nevím. Zkuš, pojď, rychle, pojď, 2 slova. Já vůbec nevím. F, ne p, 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 p. Felicie. Není to Felicie? Poslední pokus, pojď, posledních pár teřin. Fusekla. Ty jsi mi sekla. Dobrý. Jak? Fusekla. Není. No do, ale co to je? Nevyhrál. Je to flákanec. Tohle by mě nikdy nenapadlo. Flákanec. Konečně první člověk se mi tady dneska neobral o moje těžce vydělaný peníze. No ano. Co bys koupila za 100? Já bych si za 100 koupila... Mekáš s tvým budoucím bojem. Bude tady hrozně fičí. Se tady neuletím z toho. Dobrý. My píšem španělštinu, dějepis, chemii. Matiku. Proč? Ježíš, varu. Co je? Já jsem zda, že jste se sekl. Jsi myslel, že jsem se seknul? No. Ne, to se jenom zdálo. Já jsem měl trochu jenom zásek. Jsem přemýšlel nad tím, proč je Česko většiny Slovensko. No dobře. Brujek Adel, Shop Adel, ty ono, jak se jmenuje. Shop Adel? Co to je Shop Adel? No, to je jak s tou řásenkou. Co? To je Fabulous Lash Stretch. To je jedno. It. No. Jak se vedeš křesným jménem? Já? Eliška. Jo. Upadla Elišce už hlava někdy? Promiň Eliško, neupadla. Dobrý, ale. Co školička, jak ti jde škola? Jo, dobře. Jo. A kolik je? 9x8. 9x8. To je na mě moc těžký. Ale prosím tě. Budem teď lomenej výrazy, to ještě těžší. Jenom 9x8, jenom kolik je? 9x8. 68. No já nevím, počkej, co to je. 72. Hlavní město Německa, jaký? Já nevím. Chtěl říct Opava, tady tohle. A co? Hlavní město Německa, Opava? Ty, ta písnička ne. Z Opavy, rychlík jede do Prahy. Nevím. Nevíš? Vídeň. Jak? Vídeň. Vídeň? Skoro. Tak Berlín. Jak? Berlín. A Rakouska jaký hlavní město? Vídeň. Tak, už to umíš o teď, šikovna. Když řekne anglicky okno? Window. A pes? Dog. Kočka? Cat. Tak jo.
Sakra. Ahoj! Ahoj! To byl dobrý takový skřetí zvouček. To je, mám ještě ospalek, sorry. Když mám ospalek, znamená to, že jsem ospalej? Halo, co? Dám vám možnost, ale akorát jste dvě, takže pak se budete muset to rozdělit. Každá budete mít jenom pádíčko, hele. Budete mít minutu na to, abyste uhádli, jaký slovo se tady nachází. A máte jenom 5 zachcených pokusů. Pokud to uhádnete, vyhráváte 100 korun český, který vám pošlu. Máš účet? Ano. Výborně. Dobře, no. Ty bys chtěla tak 2 kila, veď úplně prej kilo, ty ve, co si vlastně ty ve. Ne, já hele, jsem ráda, že jsem tě potkala. Lepší kilo než drátem do oka, ne? No, jo. Zařvejte. Wow. Zařvej. To ti pomůže. Bo. Ty nechceš řvát? Ne. Máš někoho doma? Máte někoho doma? Jo. Tak je zbuďte, zřevi. Wow. Ne, dobré. Začínáme, tak pojďte. Máte jednu minutu, máte 5 pokusů, holky. Dobré, tak já nevím, antilopa. Antilopa, špatně. Holky, rychle, čas anakonda. Plyne. Anakonda. Do prdě, ty jsi to trefila na do druhý pokus. Tak asi o kilo chučí, tak to jsem si teda naběh. Jak ti napadaly hned ty zvířata? Já nevím, já jsem to hrál asi s babičkou. Ty brjo. Tramtrada, vyhráli jste 100. Jak se třeba řekne anglicky? Jde ti angličtina? Ne. Jo, to dobře. A druhá, nesmíš jí radit, nebo ti budou na hlavu kadit, jo? Musí být potichu, úplně ticho, jo? Nic takovýho. Takže hele, kaštánku. Ha. Jak se řekne anglicky? Okno. Window, jo. Jak? Window? ještě anglicky? Ne, dobré. Jak? Řekni, jak? Ty jsi to řekl. Window, ne? Jo, Windows, tam na počítači Windows. Jo? Řekni mi, jak se řekne chleba anglicky. Bread, jo, to vím. Jo, dobře. A do třetice ještě jedno slovíčko. Dobře, ty dobře dáváš speaking English, ty jo. Kytka, jak se řekne? Flower. No tak to je úplně angličanka, tyjo. Zkusíme druhou, poslouchej mě. Kolik je 9×7? A matika. 43. Při prdo, jste nějaký chytý. A 5×9? Doporučí je medvěd. Ha! 35. Při prdo. 50% 30. Nevím. Kolik? To mi nikdy nešlo. To bude to, ne? Nikdy vám to nešlo? Jakože 50% 30 nešlo vám to? No. A je to těžký hodně, nebo tolik ne? Tak jako mi tady to třeba vůbec nešlo nikdy. Mně taky ne. Jako 50% 30 vám nešlo to? Ne. No. OK. Nevím, 3-10. 3-10? 3-10, jo. Ty prďo. 3-10. 310. Ha! Tak co znamená, když to je 50%? Co to znamená? Půlka. No, polovina. Polovina. No, a kolik je půlka z 30? 15, tyhle jsem blbá. A co myslí druhá kolegyně? No? Já vůbec nevím. O tak pojď, zapoj hlavičku, pojď, ať to myslí. Nepočítej to tam, žádný kalkulačky. Ty tam úplně počítáš ty procenta, tam mluvíš na tom telefonu. Kolik je 50%? Ne, a teď bych to mohlo být. Jo, dobře, tak jo.